Ahoj, děti, podíváme se na stranu 38, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte, co budeme počítat násobit a potom dopočítávat k číslu. Takže.

A kolik chybí do 45 a 3? Já si myslím, že tohle, tahle ta část A jako ukázka stačila. Tuška papír, dopočítejte, přerušte si video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, poctivě vypočítáno, opravdu. Tak, podíváme se na výsledky, které jsem počítal já. Výborně, tak a jak to bylo tady? 4 x 5, 20 plus 3, 23, 12 plus 1, 13, 9 plus 8, 17, 24 plus 3, 27, 48 plus 3, 51, 8 plus 2, 10, 63 plus 4, 67, 30 plus 3, 33, 4 x 8, 32 plus 7 rovná se 39. Ono to vypadá, že to nebudete potřebovat, ale tohleto počítání, tenhle ten způsob vám za chvíli, možná už v následujícím videu, bude hodně, hodně dobrý.